Krvavá ruka se blíží. To je zlý. Hodně zlý. Co to zase čmáráš? To není čmárání, to je bubák. Bubáci neexistují. Jak člověk víš, tak s tatínkem občas potřebujeme chvilku pro sebe. Je to jen jedna noc? Tohle bude ten nejlepší víkend v mém životě! Mom and dad are on speaking terms. I don't care, just wanna do my thing. Kdo to je? Neviděla jsi v pokoji rodičů někdy něco divného? Bubáka? No, žádný pitomí bubáci nejsou. Já jsem ho viděl taky. Co? Bubáka. Musíme ten strach překonat. Byl pozdní večer, 24. máj a schylovalo se k bouři. Nemám z toho dobrý pocit.